Čau a vítejte u dalšího videa. Bude to již třetí díl ze série Desky, které jsem poslouchal při práci. Jdeme rovnou na to. Dnešní video, nebo desky, které jsem poslouchal, budou opět na téma 60. a 70. léta. Jako první jsem poslouchal debut Earth, Wind and Fire. Takhle přesně si představuji soulovou desku. Soul je jeden z mých nejoblíbenějších žánrů. Kapely jako Bee Gees právě, nebo právě Earth, Wind and Fire, nebo Stylistics, patří mezi mé velké oblíbence, takže Philadelphia Soul, fakt, mám to rád. A takhle prostě si představuji, jak by mělo vypadat to album. Co mi tam vadilo, byly občasný mluvený pasáže, což mě jako celkem tam vadilo. Takže na to strhnu půl bod dolů, ale jinak týhle desce dávám 9,5 z 10, protože je hodně povedená. Dál jsem poslouchal druhou desku kapely Nirvana. Ne Nevermind, ale All of Us. Bohužel. Nerad to říkám, ale ta deska je lepší než The Story of Simon Simotap. Já si myslím, že to bude jen takovej jako průměrná deska potom The Story of Simon Simotap. Ale tahle deska je fakt jako ještě lepší než The Story of Simon Simotap. Jsou tam lepší pasáže, lepší orchestrální jako aranže. A fakt jako ta deska je povedená, fakt jako dobrý chvilky tam jsou, dobrý místa. Takže já týde 10 z 10. Pak jsem poslouchal desku Horizontal od Bee Gees. To je taková nenápadná deska. Takový barokní pop. Orchestrální pop. Možná rock v některých částech. Ta deska má dobrý písničky, ale přijde mi taková jako strnulá, že na rozdíl třeba od Cucumber Castle není taková epická, že tam nejsou takový epický místa třeba jako u Cucumber Castle Burrit Me Down by the River nebo The Chance of Love. Tady je to taková opatrnější deska, ale přesto je velmi povedená, takže já desce Horizontal dávám 8/10. A poslední deska, Malavishu Orchestra, The Inner Mountain Flame. To byl masakr. Zhruba 45 minutová instrumentální lomeno jazz, lomeno progressive rocková nadílka. V podobě instrumentálních jako masterpieceů. U žádný písničky jsem nebyl zklamaný. Každá písnička prostě měla co do sebe a všechno se mě to líbilo. Nebylo žádný jako špatný místo. Žádná sekunda, která by byla špatná. Tam prostě nářez od začátku až do konce. Takže tohle z toho, možná All of Us se mi líbilo ještě víc. Ale tohle z toho rozhodně velmi parádní deska a při další práci budu rozhodně poslouchat další desky téhle kapely. Slyšel jsem, že v dalších deskách už se tady někdy zpívá, tady se nespívá vůbec. Ale já si myslím, že to vůbec nevadí. Takže já tyhle desce dávám 10 z 10. Tohle bylo kratší video, točím to dost narychlo, protože za chvilku musím už jít na maraton na kapelu Primus, když to chci stihnout do večera. Takže tohle je takový jenom rychlý video. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete odebírat tenhle kanál a zatím čau.